Takže čustý, jsem Michal a jak jsme slúbili, je to další díl z Team Fortress 2. Takže začal jsem tuto hru hrát poprvé včera, si aspoň myslím. A jakože mám jakože už od toho moc itemů, takže dáme si třeba snajpera, keďže to je takáto blbá mapka. To nejsi ty, co? Kde jsi? Kámo, stavím tady sentrinu a Okay. na level 3. Jo, a zapomněl jsem důležité povědět, je to se mnou host jménem Huntsman SK. Ivo! OK, takže a chci ještě povídat, že nebudu, jak jsem natáčel Counter-Strike, tak už ho nebudu natáčet tak často. Nebo se už nechce, už mě to nějak přestává bavit. Spíš budu možná natáčet furt ne furt každý den, ale budu spíš natáčet častější ten Fortress. Se mnou? Mě to začne bavit, no, s tebou. Skoro každý den, vždycky, když jde na Team Fortress, tak vždycky, když je online, tak vždycky spolu voláme. A hrajeme týmko. Čuváku. A já chci poznamenat, že jim. Čeho? Já chci poznamenat, že jim zrovna. Jo, mám nový item. Jaký? I na tého, jak se volá, dobrý. Že mi to. Na toho Scouta, na Scouta jsem dostal prokádu. Takovou to prokádu a dole je to fialové. Takže vybavení. Víš, co jsi dostal? To je dobrá zbraň. To je jedna z mých oblíbených zbraní, Soda Popper. Jo, toto je to rychlo dobíjací, to se mi nedobíje. Ty to máš? Čeho? Jo. Čau, to jsem já. Jo, to jsi ty? Jo. Já se změním klasu s prepáčením na demo. Nena. Jo, tam asi nemůžu vlastně. Dobré, už tu nebudu používat tyto speedy, alebo jak to mám nazvat, tyto útoky. A půjdu normálně jak Brian. Charge. Oh. Demo. Normálně mi to... Au. Jsem v té mama, vím, dobré, bla. What the fuck, say? Já půjdem asi za Spaja. Alebo ne, já jdem za toho debila, za toho Scouta. Zrovna to není mapa. Ty vole, zase není mapa. Ale to je dobré, ta mapa mě ani nemoc nebaví, to je taká divná. Ani mě. Ale jak ty máš nejvíc bodů? U koho? Za Demomena. A já? Demomen. 18 kilů za něho mám. Já 20 bodů. Jo, 17. Já jsem Těvko dlouho nehrál. Jo. Jinak bych za něho měl za chvilku 100 bodů jako. A myslím, že je maximálně iba 20. No. Není. No. Je iba maximálně 20, já jsem to měl plný počet, takže mohl jsem mít iba 20. Počkej, takže jdem k tekákom. A dáme si, koho si dáme? Tečka? Jo. Dobrý. To nejsou tečka, ale červený. No my prostě tomu říkáme tečka u Counter-Strikeu. Jo, jsme tak zvyklí, že? Jo. Jedeme za Spaja. Jo, já jsem demo. Epický taunt. Já se můžu hýbat. Jo, vlastně nemůžeme. To mapku nepoznám. Já ji troška poznám. Já ne. Jo, co jsem chtěl povídat? No, já si potom na to vzpomenu, potom vám to vím. Ježiš, to je táto mapa. Jo, a nový update v Team Fortress 2 je, že víte, co byly ty na, jako tak na ammo, jako na vědci, na tyto, jak se tomu říká, prostě na náboje, tak když máte málo HP, tak vás to vyléčí. Jo. Bez kdybych se včil Medic. Kdybych se včil nějak nahytnul, kdybych se nějak včil hitnul,
Tak bych to já točil, takže já bych vám to ukázal. Prostě keď sa hitnete, prostě keď vám ubydou srdéčka a nikde není lékarnička, žádný medic, nic, tak prostě dojdete iba k, jak se k tému říká, já to zabudám. No k ammo, k nábojom. No. Tak prostě vás to vyléčí. No já jsem čel hitlý, takže... Já jsem s červenýma, že jsem s modrýma, já jsem celou dobu myslel, že jsem s modrýma dolíky. Další nový zbraň. To se mi zdá, alebo to je to, že keď se straním do zemi, tak vyskočím. Wow, otevřít. Ty vole, čo keď natáčem, tak hej, úplně moc itemů dostávám. To mám já, kámo. To je na Soldier direct hit, to mám já. To je myslím, že je ono. To by to bylo zamknuté. What the fuck? Oh, ne, to není ono asi. Nevím. The candy cane. No tady to můžeme zkusit, jsem nahitovaný. A teraz? To nefunguje. Co? To, co jsi říkal. Je to nefungovalo. Ne, jo. Tak já mám buď i nějaký bug, nebo se vzpomílí. Ne, mě to šlo normálně. Já jsem si úplně myslel, že mám ten oný s tím. Nevím, jaký to je. Napište mi, víte co, napište mi do komentů, či mám ten, co... ten pyrominis nebere s plamenometem. Bude. Takže napište mi do komentářů, že či mám ten, jak se to volá. No prostě toto, co držím v ruce, že já jsem debil. Toto, co držím v ruce, či to mám to, že keď stranu do zemi, že mě to odpálí, alebo to není ono. A včera si čekám. Ty vole, tak budem hovadiny místo tému, aby jsem hrál. No kde jste? Lebo já to furt hej šmejdím a nevím ani kam mám jít. Sorač lidí, ale já nepoznám tuto mapku, takže jsem taková lámka. Takže já jde po kolejnicách. Co to bylo? Co? Jo, kdybys viděl, co jsem spravil. Já jsem šel furt po kolejnicách a já jsem čuměl furt na ty kolejnice a potom došel nějakého nejejba šupom po hlavě headshot. Akorát, že jsem mu ho nedal. Kurňa. Divný plakát. Tak pojď na míl. To se mi zdávost to dává krev. Či to je omítka? Co? To je omítka asi. Dá se to otevřít? Nedá. Já už vím, proč mi to jde, Hento, já už vím, proč mi to jde. Proč? Víš proč? Ty máš zase nějakou blbost, nějaký item určitě. Jo, to je ten štíten, co mám. Jo, aha. To je ten štíten, co mám. To ještě než si myslel. No. Jedem asi za něco jiného, bo to už mě jakože momentálně nebaví. Jedem asi za toho, co jsem dostal před chvílou ten item. Za... Však nač tak říkám, keď vím, jak se volá, za skauta, no jde prostě. Tak. Ty jsi naučit ty slova. Jedem na skauta. Au. Ty hajzle. Kurňa. Ty vole, tak si stíš zvuky, lebo to strašně hučí. A, sorry. Ne, A. Možná A. Tak já to mám skoro úplně na maximum. Co je? Co? Na minimum to má skoro. To co mám za zbraň? Co? No jakože nevím, či to je na tento servery nějaký upgrade, že to mají to něco spravil s tím. Ale jen co to robí. Oh my god. Mě Pyro nic neubírá, keď tak jo. Oh my god. To není bug. Hej, kde jsi? Toto jsi ty? Jo. Koukaj, co to robí. Viděl jsi to? Yeah. To co je? To není bug. To má takovou zbraň? Mi chceš povídat?
Tady je na hovno to, že můžeme střílet iba jedenkrát za minutu a to je jakože fakt na hovno. Jop. Vidíte, akorát mě zabije. Dick Scattergun buguje. Nechci O, Scattergun. ty máš sledu? Co? Ty máš sledu? Ne. Ale víš, co mám? To však soda. Tak tady mám jedno hápko. To byla soda, ne? Co? To, co jsi měl. Ne. Ty máš soda popr. Jo, dáš KFC. Ale to si nechci stlačit. A jdem se po kolejnicách. Světlo! Zasni se. Ty vole, já se všetkých tady kamešských červených zabijám. To jsi ty? Jo, to jsi ty. A tlačíme to dozadu. Dá se na to vyskočit? Jo, dá. A ty jsi tedy tvrdil, že nedá. Ty jsi tedy tvrdil, že se tady nedá vyskočit. Já jsem ti to říkal, že dá. Mi to nešlo jednou. Ježíš, já jsem se zaslechl. Kde, Heně. Toto je ono, to chcem. Ty vole. To není ono, že? Co jsem měl. Mám měl vidět, kámo. Oho, já jsem dostal to, co jsem chcel. Čeho? Ty krávo, víš, co jsem chtěl dostat ten item, co to napísalo do chatu? Čeho? Ten item, co to napísalo do chatu. Jo, tak to jsem chcel. A co to je? Na co to je? Já to nepoznám. Kamo, jdem tam za tebou, jo? Kde jsi? Já jsem u toho vozíčku, kde ho musela dát? No, já tam jdem. No, ne, jakože tam, kde musel zavést ten vozíček, na spawně jaký. Tam, kde musel zavést ten vozíček. Tak Do pojď té díry. vozíčku. Pojď vozíčku. Vozíčku? Počkej, to si ty nejsi. Já jsem pyroket, tak jo. Jdem k tomu vozíčku, Jsi pyro? Jo, jsem pyro. Ukaž to. Už jsem u Jsem toho u vozíčku. Za tebou tady. Kamo, vidíš to tu zbraň? Ukaž to, zkus ty mone něco urobit. Zkus ty Podívej. něco urobit. Halus, co? Jo, Ale žere to strašně toto. nábojů. Mhm. Jsem chytrajší než ty. Kamo, ale zás to dává brutální damage. Kamo, tady někoho zabijem úplně mega moc. Tady ten heavy, co je? Jaký je rychlý? Kašleme na heavyho, jdeme na něj. Jiného skillovat. No, jdem někoho jiného skillovat, jo. Někoho Pojď. jsem nahitoval. Ty vole, já se vždycky tak leknu. Kamo, Já si dám zvuky na minimum, nebo vždycky... Ty mě nestraš, ty hajzle. Lebo já vždycky, když to mám tak na vidko, tak vždycky ten, víš, co má ten štít, tak on z toho tak hučí a se z toho tak lekne. Jsi idiot? jo. Sorry, mám. Kamo, strihni to v čilachtu. Ne. Proč musíme nestanit, more? Ale víš, jaký je problém? Že já to nevím stříhat. Tak budu sem tu. Tady něco Ale kecaj. za chvíľku dojde. No tak co pokecáme? Ako ste sa mali dneska ve škole? Kopírant! To jsem měl bug, alebo on byl až někde vyskočil jen tak hode? Nuda, jak stočím sám. Potřebuji nějakou kamošu. Popravdě, kdyby jsem do tohoto strelil, tak by to mělo vybuchnout, bo to je neutrál. Nic, serem na tě. Nuda. Hajzl.
Ty vole, a sedem na 5, takže já si berem pěkně. Jsem zpátky. OK, já si pěkně berem tohoto. Demo mena. Jaké jména poznám. Už jsem vtešen. Jsem vtešaný. Huntsmane, ty jsi mrtvý. Kdo je mrtvý? Ty? Já? I'm dead. Hej, pamatuješ, co jsi vydal to video, jak se tam hádal s tím Angličanem? No. A dej můj channel bude v popisu videa. Čo? Že můj channel bude v popisu videa, ne? Jo. A je to video, co jsme točili, bude v popisu videa. Co ty jsi točil, ne? No, točili. Nebo tam byl sajt. To na ty mobily, ne? Tam já se zaprejedel. Jo, už se koukám na kamu. Pojď to dáš. O, 2-1 jsem v zóně. Dal. Oh, jak odletěl. Ne, stop. Ne. Ty jsi zabil tou skala? Jo. Já si jeba musím jít pro amo, kámo. Kolko tak můžeš natáčet? Nevím, za kolko. Však keď mám ten nový notebook, klidně aj 2 miliony hodin. Doufám. Tolko určitě nemůžeš. Kurně dal mi bonka. Ban? Co? Ban? Ne, Já jsem čil, že ban. to se preslo trochu. Já jsem preskl tu bombu. Kámo, on mě zabil a víš, kam jsem až vletěl? Kam? Víš, kam to musel dostat, tak tam jsem vletěl až. Bacha, už to tam dovádějí. Já si dám někoho jiného, jestli dám... A vy víte co, já vám ukážu všechny itemy, co jsem nazbíral, takže batoh. Takže tady máme sniper. Nějaký sick meč, který mám včil. Luk. Nějaká blokáda. Štít. A tento štít je pěstovat dobrý, lebo jak jsem robil ten speed, tak na to je. Pištolka nějaká. Něco. Nějaká, no ten granatomet alebo něco také. Potom toto. Tu sekéku. To mám na pilu. To další meč. Tyto dva meči. To používám. Na piru. A toto je na medika. To mám na toho, jak se volá, no to, já nevím jak se volá, prostě ten, co má ten oný, ten minigang, alebo co to je? Minigun. Minigunu, a ne minigang. Toto je to, co jsem dostal, chill, před chvíľku. Toto jsem tež dostal před chvíľku a toto je na to, kamo, no, Huntsman, ten, čo se mnou volá, jsme nahoru nevěděli. Počkaj. Huntsman? Co? Ty vole, že tady se volá Luk Huntsman. Já Můj vím. Luk se volá Huntsman. To si děláš prdel, ne? Podle Luku se volá, ne kámo. Podle Luku se volá. A toto je na to, že Huntsman mi říkal, že keď treba budu, keď ich dosť zabijú a keď... potom je to blbosť. Že keď ich moc zabijú, tak sa mi naplní tá blbosť a potom, keď stlačím pravým, tak privolám pomoc, no, môj tým. Takže můj tým, že ich zavolám, ale potom je to hovadina. Není. To prostě vyšleš taky signál, oni to se dojít. Prostě ty pravidla, ne? Kámo, ty jsi co? Ty jsi téčko, ne? Ne, CTčko. Uhni se, daj tap a uvidíš. Jo, kde jsi? Kupně ty nové kolo. Jo, nové kolo. Opálí ti ksicht. Já to tady hážím se o stěny se tady. Tady se hážím o stěny. Ty nepostřelské strany, alebo co? Nepostřelské sklo, alebo co? Nemůže vůbec rozbít. To je na hovno, že? Když si s tím vyrazil tyto dvere, bum, že? O! Pušujeme kameru.
A už pušujeme. Ty vole. Jej, on pořád to pode mě utekal. On tak po mně utekal, já jsem utekal. Potom jsem se otočil, použil jsem víš ten speed a pořád se otočil a šel zpátky. Fakt? Jak viděl, že on je, že mám toto, tak pořád se otočil a šel zpátky. Medic! Ty vole, medic mě dá! Oh my god! A takže že má hned tu onu zbraň. Mě dá na jednu ránu. Medic, si dokážu zázraky. Dáš. Když headshot, tak headshot. Nerob to reklamu. Co? Neznášam týchto... Já neznášam scoutů. Ani já. Lebo mě se zadu vždycky dá. Aha. What? Bugnutý štít. Hehe. Sparta! Medic! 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 No sexy medic! To byl ty? To jsem pro tebu skapal? Ne. Jsem pro tebu skapal, kámo. Kámo! Kámo! Kámo, máš biopalivo? Co mám? Biopalivo, čo máš? Nevím, až to robím. Robím se, jaký by se měl to, co nemám. A přitom to nemám. A zase jsem to robil. Protože jsem si natrhl koule a při mě někdo zabil. No, už jsme to mohli i ukončit, ne? Takže díky, že jste si koukli toto video, že jsem video páčilo, dajte like, a ne. Takže jestli se vám video páčilo, dajte like, jestli se moc páčilo, dajte a my se s vámi loučíme s Huntsmanem a čus. Odebírejte aj můj kanál, aj lajkujte, komentujte všecko toto. Můj kanál bude v popisku videa, že? Ano. A tady akorát vidíte moje ruky, moje nohy. A ne, to je hovadím, co jsem chtěl povídat. Takže... Počkaj. Zabijem se. Takže já se loučím s Huntsmanem. Čau. Čus. Au.